odtušil. Ti zatracení komunisti, ti masoví vrazi, co v těch dějinách povraždili miliony lidí. A jeho názorová protichůdkyně od vedlejšího stolu odpovídala: no já nevím, kdyby se spočítalo, kolik milionů povraždila katolická církev, jestli by to nebylo 50-50. Prosím vás, je to podle vašeho názoru historika? Je to opravdu v dobrém i ve zlém, řekněme? Je to srovnatelné? Dobrá otázka. Není to 50-50 a není to srovnatelné. To z jednoho prostého důvodu, protože katolická církev, ale měl by mluvit o jedné církvi, katolické církvi, protože to měla asi na mysli ta paní v tom vašem příběhu, tak především není moderní institucí. Komunistická strana patří svými dějinami a svými činy, svým působením do toho, řekněme, historicky 19. a hlavně 20. století, zatímco katolická církev obecně vlastně je de facto premoderní, která vznikla někdy, kdy zde nebyla třeba myšlenka univerzálních lidských práv, kdy tady byla úplně jiná mentalita lidí, že třeba ve středověku, právě středověku, raném věku a podobně. Takže tady se srovnávají jablka s hruškami, tady prostě není možné srovnávat. Samozřejmě, že to neznamená,